Ahoj, já jsem Markéta a budu vám ukazovat různý triky a trendy na vlasech krok za krokem. V prvním díle jsem si pro vás připravila copánky a la Kim Kardashian. Jdeme na to. První, co uděláme, tak si vlasy důkladně rozčešeme, protože je to základ k tomu, aby se nám necouchaly pramínky dohromady. A poté si následně rozdělíme čistou pěšinku. Pěšinka by měla být hezky rovná. A takhle si to hezky sepneme. Základní pramen si rozdělíme takhle vlastně do trojúhelníku od té pěšinky a rozdělíme si ho takhle na tři pramínky. Základem těch copánků, které nosí Kim, je to, že se pletou v obráceně. To je vlastně obrácený francouzský copánek. Postupně si přibíráme přesně jako u francouzského copánku pramínky. Je to všechno jenom o grifu, dostat ten grif do ruky a pak už to jde úplně samo. Nemusíme se bát toho, že by nám tady vznikaly nějaké takovéhle pěšinky, protože pak se veme hřebínek a takhle se to celé zčeše a uhladí. Snažíme se až co nejvíc do těch špiček to doplést, aby nám zůstaly co nejmenší ty sansprňousky. Samozřejmě copánek se dá zagumičkovat úplně u hlavy, že máme ho jenom opletený kolem hlavy nebo na hlavě, anebo takhle u těch špiček. Tak, nejlepší jsou tyhle ty úplně mikrogumičky, protože tím, jak je ten copánek dole úzký, tak nám to dole neudělá takovej velký límec. Tak, tyhle ty gumičky můžete koupit v jakékoliv drogerii. Viděla jsem, že jsou dostupné opravdu všude. Můžeme si vzít pastu na vlasy a vlastně ten finální look toho copánku ještě úplně zahladit, aby nám z toho netrčely žádné vlásky. Může to být samozřejmě i lakem, ale ten nám potom nechává takovou matnou, hodně matnou stopu. Tak. A jdeme na druhou stranu.